dnešního utkání bude být trojice rozhodčí, jako hlavní rozhodčí Marek Janíček, asistent jedna Boš Rigel a střechla Martin Babák. Come on,
Oh!
Thank you.
Ale on přijde, on přijde.
Thank you.
pokorní, Jo,
Sì,
pultu do další karty. Yeah.
co? Šéfa. Pane, kopnu ty! Vyzdem hlavně rozhodčí pane Kajníček, kruč a první. Počas zápasu. Já už si ty kurem kručáky. Nastavu. Hrali kručák u mě. Tak, Karo! Zastup!
reaguj to. Dobrý je. Zvedna.
Já mu dostal svou červenou. Tam mu chudá kosmička. Já jsem na osmička, je moje oblíbená. Nevadí pěkně. A už jsem pro ten míč chtěl běžet. Už jsem se obouval. Trafunka, tam máš.
medvídka v prvě. Hezky pěkně! My jsme hráli. A to jsme dělali. 50 hráli a tam hudba. A dostával mi na prdel streamer. To mi zapadalo. Tati, můžu jít potom ještě ven za hudbem? Tati, kolik hodin už bylo? Kotka? Jo, tam bez toho trika, no. Tam může jít bez toho trika. A sude, jo! Ne, ale tady na tu lavičce bez toho trika. Hej! Mu kartu a nedomlouvej mu! Domluva mu nepomůže. Hej! Hej, ty špatně hodí. Hezky zasundal! Dej si pár facek za tohle, co jo? Do police.
Pojď na se, Vojto, pojď na se.
pojďme před naši kamarády. Zde do kamarády a dvě zvonky. Oba kamarády. To tady budu se dávat čas, protože to třetí a poslední tady. Nikdy tady nebude chodit. Vidíte po mně, že mám to tu? Ne. A mám nohy. Mám nohy. Je trošku tady jako na ty špičky mězím, ale jinak je to. Mám jako studenu, ale jinak je to. Thank you.
Dobrý.
my už se potom ty proti nemohli ani jedno dotknout čar. A my bychom museli dát aspoň ten jeden gol. Aspoň ten jeden gol. Tak jsem myslel, že si jen vši srovnali. Bylo to je zkušku. Ne, ne, já to mám. Vážej, Radima! Jdej! Zase bez pičovici to nehrejme. Skvěle by to stával dobře. Skvěle. Školej. Slepica. Pojď. A jak to vyvezu na slepice? Tady to není za kartu. Thank you.
jsme tak jako zatřeli, že jsme se tady bavili. Okej, okay, Pomalé tam to máme.